se to ač velice úctivě a pěkně stáhl sál. A ano, už je to tady první bludička, druhá bludička. Má tady někdo u sebe bludičku ve formě mobilního telefonu, že by tam zapl to světílko, třetí, čtvrtá, bludičku jsou tady a tak to se mi hodně podepude z festivalu domů. To zase skončí někde v Bažinách, v Močálech. Pojďme nám, nebojte se toho, dáme si bludičky a uděláme krásnou komorní atmosféru a doufám, že refrén bude váš jako vždy. Nebojte se bludiček, ty mobily se potom nabijete. Se sentía con
budu mít svou víru a tolik nekáví. A horník mi krátku, rumu a i míru, uzole připadí.